It's all about humanity. About humanity. Ten tam říkal, no, jasně, sami co tady dělá, tak jako. Tak je to strašně neujasněný a Ježiš, ale jeď! Viktor Orbán je příliš šikovný. On se od studentských let věnuje politice, dneska je na vrcholu sil a dokáže si tyhle ty... Tak ty vole, že jsi třeba čuměl? Ne, vůbec ty vole. Kdo je dnešním výhercem, tak ještě jednou si dáme, kde to mám tu fanfaričku tady, tak ještě jednou si tam dáme. Takže dnešním výhercem je Miška. Co děláte za tím volantem?
Kam jede? Musí nadjet, no. Jo, on má kamion, no tak to jo.